Můžete vyslat agenta, slečno Jamesová? Takže, Sammy, víš, co máš dělat. Jdeme na to. Mise začíná. Máme tu vniknutí! Mluvící opice? Ne, jsem šimpanz. Co to bylo za divnou věc? Opičí agent zasahuje. Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Bořek stavitel. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Péďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, ptáček, Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Bořek má narozeniny. Poslouchejte, dneska má Bořek narozeniny a já jsem dostala báječný nápad. Ano? Pojďme všichni předstírat, že je dneska normální den a odpoledne překvapíme Bořka oslavou. Máme předstírat, že nemá Bořek narozeniny? Přesně tak. A nebude Bořek zklamaný, když mu nepopřejeme k narozeninám? Můžeme mu popřát k narozeninám později, při oslavě. Aha, jasně, ano. Dobře. A já bych mu upekla dort. My můžeme vyzdobit dvorek. Ano, to je prima. A přineseme moc dárků. Ale nezapomeňte, Bořkovi ani slovo. A o čem ani slovo Bořkovi? Ahoj, Týno. Oh. Ahoj, Micko. Dneska mám narozeniny. Jestli pak dostanu nějaké dárky? Řekl bych, že na mě všichni čekají na dvoře. Takže jsem se zrovna snažil to zvednout. Kde jsem Bořek? Dobré ráno, Bořku. Dobré ráno, Týno. Ahoj, Bořku. Nazdar. Dobré ráno. Ahoj. Krásný den, Bořku. Ano, opravdu je krásný. Přišla nějaká pošta, Týno? Ještě žádná nepřišla. Na něco čekáš? Ne. Na nic zvláštního. Jen jsme byli zvědaví. Tak, Bořku, je čas, abys jel opravit zeď u konírny. Ano, ano, dnes máme spoustu práce. Takže potřebuju Béďu, aby tam uklidil, a Lůďu, aby zvedal dřevěné desky. No, to je dobře, takže my ostatní tady můžeme zůstat a připravovat se na oběd. Na oběd. Naschledanou, Bořku. Přeju hezký den. Snad bude hezký. Naschle. Oh, skvěle. A teď se můžu dát do pečení narozeninového dortu. Táhej víc, Bořku. Já tahám, co můžu. Tohle drželo pevně. Dokáže to spravit? Jasně, že dokážu, Hugo. Ty nemáš co na práci? Hele, Julčo, pojďme pozorovat Týnu, jak dělá narozeninový dort. Ano, pojď honem, můžeme se koukat oknem do kuchyně. Nezdá se, že je těžké udělat dort. Naházíš všechno dohromady a zamícháš to. Je to jako když se dělá beton. Bořek zbožňuje tvůj beton, Julčo. Co mu udělat betonový dort, který by mohl mít na pořád? Ano, jdem na to. Dokážeš?
dokážem to udělat? Jasně, dokážem. Hele, jak to vypadá, Maxi? Vypadá to jako mokrý beton. Dobře, teď to nalijeme do nějaké formy. Formy? Jaké formy? Maxi, nemůžu přece vylít beton přímo na zem. Roztekl by se po dvoře a až by stuhnul, tak by vypadal jako velký lívanec. Pro pána, to by se Božkovi nelíbilo. Radši půjdu něco najít. A pospěš si, Maxi. Cítím, že to už začíná tuhnout. Tady. Bude to stačit? Výborně. Polož to na zem. Pozor. Pozor, už to bude. Tak. Tak. A je to? Ano, a teď trochu níž to další prkno, Lúďo. Trochu nahoru, Lúďo. Ke mně, ke mně. Ke mně, ke mně. Neměli jste náhodou vy dva někam dovést vajíčka? Jo, ale mysleli jsme, že potřebuješ pomoct. To je od vás velmi milé, ale my si stačíme. Díky. Tak dobře, my teda odjíždíme. Tak pojď, Hugo. Přeji hezký den, Božku. Jen jsme se snažili pomoct, že Hugo? Rolíku, pojď se honem podívat na náš dort. Nelíbí se ti? No, trochu to potřebuje jakoby, no tak jakoby oživit. No jo, Roland má pravdu. Pojďme se podívat, jestli něco nenajdeme. Teď je to správně oživené, co? Opravdu to vypadá lépe. Bořek z toho bude vedle. Chvíli tam pobudu, Václave. Haló, je někdo doma? Pro pánička, já mám ale hlad. Jajda, bříško, koukni na to. Nazdobený dort. Hugo! Pardon, pardon. Tohle, to je Božkův narozeninový dort. Božkův narozeninový dort. Ruce pryč. Promiň, Tino, vypadal tak skvěle. A já jsem tak hladový. Zrovna jsem se chystala dát na ten dort svíčku. Je, Tino, mohl bych ti pomoct. Nevím, jestli si to zasloužíš. Ale no tak, Tino. No, tak jo. Díky, Tino, Hugo vždy k službám. No, tak, a je to skoro hotovo. Vypadá to dobře, Božku. Pan Okurka bude mít radost. Oh, snad už mi konečně někdo popřeje. Haló, Bořek Šikula. Ahoj, Božku, jen chci vědět, kdy se vrátíš. Ahoj, Tino. No, právě jsme skončili, takže za chvíli. Proč? Máš nějaký důvod? Ne, nic zvláštního. Ne, jen jsem ti připravila pár dopisů, abys je podepsal. Tak zatím ahoj. Ahoj, ahoj. No, tak žádné přání k narozeninám. Pojďme, Bosku, je čas jít domů. Bořek už jede. Už jede! Vítej, Božku, hodně zdraví, přejeme ze srdíčka. Máme tě tu všichni rádi, říká tahle písnička. Jo, jo, jo. Všechno nejlepší, Božku, všechno nejlepší. A já si myslel, že jste na moje narozeniny zapomněli. Zapomenout na tvé narozeniny? Ha, to nikdy. Máš tady dva dorty, Božku. Opravdický dort a dort z betonu. Jeden, co můžu sníst, a jeden, který budu mít na pořád. Ho, děkuju. Děkuju za krásné překvapení s narozeninovou oslavou. A ještě jedna věc, Božku. Tvoje pošta. Cože? To je pro mě? Samozřejmě. Jsi přece Bořek oslavenec. Hurá! Bezva! A teď, prosím, mohu dostat kousek toho dortu.
taky. Hugo vždycky k službám, Bosku. České znění připravili David Prachař, Marcela Kyselová, Petr Gelnar, Eva Hrušková, Libor Terš, Tomáš Racek, Oto Rošecký, Marek Valenta, Barbora Šepková, Lizet Saint-Germain, Luděk Polívka a Iva Valentová. Vyrobila tvůrčí skupina Miroslavy Kaňkové a Magdaleny Sedlákové. Česká televize 2001.